Dobrý den, přátelé. Doufám, že jste se krásně vyspali. Děkuji za tu nádhernou účast. A mám úkol začít o 9. Doufala jsem v sobotecké zvony, že označí situaci, ale neoznačili, tedy začínáme už teď. Děkuji, že jste si udělali čas a dorazili na povídání o stínech slovanské divadelnosti, protože byť ten název je možná trošičku matoucí, za chviličku vysvětlím proč, je to pořád záležitost, která zůstává ve stínu. Záležitost, která se týká naší lidové kultury, tradiční kultury a která je s námi pořád. Určitě každý z vás někdy byl v konfrontaci se skutečností, že třeba mediterální národy jsou velice teatrální. Někdy jste to určitě slyšeli, že ti Italové pořád šermují těma rukama, já taky šermuju pořád rukama, nebojte se. Mediterální národy mají v sobě jakousi stělesněnou divadelnost. Už v každé interakci s obyčejným člověkem, i v interakci třeba v dopravních situacích a spol. Ale zapomeňte na to, že my sami, obyvatelé tohoto území, bychom nebyli divadelní. Naopak, divadelnosti v sobě máme spoustu, je v nás zakotvená a věřím, že ji můžeme přenést i do obyčejných situací. A jsem zvědavá, kdo se přihlásí na otázku, kterou teď položím, dvojtečka, kdo z vás nikdy nepoužil společenskou masku? Společenskou masku. Vidíte? A jsem u toho. To, jakým způsobem pracujeme s naším systémem uvažování, jakým způsobem interagujeme, jakým způsobem komunikujeme jeden s druhým, jakým způsobem dokážeme navázat kontakt, jakým způsobem se dokážeme svým hlasem dotknout sluchu svých posluchačů, to jsou záležitosti, které se týkají něčeho velice prastarého a to je samozřejmě něco jako model lidské komunikace. Já ho s dovolením stáhnu na naše území, na naše teritorium. A byť budu povídat o stínech slovanské divadelnosti a budu o nich mluvit v tom smyslu, že je vlastně stále potlačená a přesto tady s námi zůstává. Dokonce nevěřili byste tomu, ale ve vysokoškolském prostředí jsem se teď dozvěděla, proč bychom tuto starou, prastarou kulturu a prastarou divadelnost měli chránit, když už jsme lidé průmyslového věku. A v tu chvíli samozřejmě nastala obrovská hádka, zejména z mé strany, protože já ji bránit rozhodně budu. Protože jsou to naše kořeny, je to nějaká naše součást, nějakým způsobem, i když vzdáleně, jsme v ní vyrostli a jsme v ní pořád odchováváni. Ještě další důležitá věc, kterou bych ráda vetkla a jak si nepotřebuju vždycky udělat nějaký štítek z nějakého důležitého citátu, pač stíhám těch řečí říct docela dost sama, využiju jeden krásný citát Miroslava Horníčka. Mám rád víru, ne náboženství. Víra je cosi hlubokého v nás, kdežto náboženství už jsou formule, které vymysleli lidé. Když se vrátíme v přeneseném slova smyslu hluboko do historie lidstva, vrátíme se také k něčemu takovému, jako je nomádský styl života a neolitický styl života. Ten nomádský přestává být v akci, v kurzu plus minus někdy kolem 4. tisíciletí, kdy vznikne první důležitý vynález lidstva a to je kolo. Mimochodem mezi další důležité vynálezy lidstva patří také to důležité, co je v nás. A to je hudba, tanec, samozřejmě zpěv a taky vyprávění. Věřte tomu, že vyprávění je jeden z nejdůležitějších prvků, který i kulturní antropologové používají a užívají jako top ten z toho, co lidstvo samo pro sebe vynalezlo. A k tomu vyprávění nepatří jenom říkání a sdělování těch obrovských historických příběhů, vytváření nějakých mýtů, bájí a pověstí. K tomu vyprávění patří samozřejmě něco takového, jako jsou drby a pomluvy, protože to je to nejoblíbenější a nejpopulárnější, ukazovat samozřejmě na ty druhé. A díky tomu, že ukazujeme na ty druhé, se samozřejmě učíme o svých vlastních chybách. Samozřejmě, že k tomu vyprávění nepatří jenom všechno to tragické a ty důležité kontury nějakých historických reálií. Patří k ním samozřejmě i humor, který je, a budu to pořád obhajovat, a tady bych si dovolila svůj vlastní citát, který je tím nejdůležitějším antidepresivem, které nám příroda nadělila. Tedy,
Když se vrátíme zpátky k naší historii, můžeme zjistit, že v archeologických a antropologických a dalších strukturách vědeckých poznání se nám čím dál tím více vrací do cesty něco takového, že v dávných kulturách se opravdu užívaly různé systémy. Dokonce i prastaré loutky. Tohle to je loutka, která byla nalezena na Francouzské ulici v Brně. Bylo to koncem 19. století a ta loutka je plus minus 25 tisíc let stará. Netušíme samozřejmě, k čemu úplně přesně sloužila, nicméně se dá říct, že mohla něco stělesňovat, něco zobrazovat v rámci třeba nějakého posvátného šamanského rituálu. To, že využíváme něco takového, co užíváme prakticky do dneška, k něčemu, aby něco z něco nějakým způsobem zobrazovalo, aby se vytvořil nějaký koncept znaku a divadelnosti, to je zase jenom dalším důkazem toho, že s tou pradávnou kulturou té divadelnosti, té lidské ludičnosti, té hravosti, kterou máme v sobě, se můžeme setkávat napříč těmi dějinami a kdyby sem pravda skočil někdo z těch dávných dob a mohl se podívat na tu naši civilizaci, tak by asi se chytil za prvé za vlasy a za hlavu, co to využíváme za komunikační nástroje, jakým způsobem jsme vytvořili bohy tady z těch mašinek, který máme kolem sebe a který jsou sice mechanický, ale do nich nějaký vtělení nelil samozřejmě nějaký člověk, který to vymyslel, který tomu vymyslel software a spol. To všechno samozřejmě souvisí i s dalším důležitým sektorem a to je systém, ve kterém se už začíná kodifikovat písmo. Písmo, které se kodifikuje, se ukazuje jako jeden z nejdůležitějších systémů, které můžou zachytit to, co se plus minus z té naší staré dávné divadelnosti dochovalo. My máme zprávy už plus minus od nějakého 9. století, což je samozřejmě ta základní zpráva, kterou přináší zákonník, zákon sudný ludem. Všichni víte, Cyril s Metodějem přicházejí, píšou první tady takovéhle systémy a v nich už v rámci té první preambule, která tam je uvedena, je jasně psáno, že je potřeba vykořenit prastaré pohanské zvyky. O těch prastarých pohanských zvycích budu mluvit za chviličku, všechny vám je plus minus popíšu tak, jak se nám dochovaly, ale ty pohanské zvyky byly velice často splašené, divoké, teatrální, veselé, patřil k nim samozřejmě i příhrobní humor, který my dneska už nemáme. Patřilo k ním různé veselé spílání, patřilo k tomu i to, že se člověk zabalil do různých hávů, různých útržků, čehokoliv, jakéhokoliv materiálu, čili začal vytvářet nějaký kostým, že dokonce využíval masky a maskování, i když měli samozřejmě nějakou prastarou původní duchovní podstatu a nebyly vyprázněné, měli svůj hluboký smysl a svůj hluboký význam. To, že začínají potom při nástupu křesťanství být zaznamenávány první rysy jakéhosi prastarého poselství, samozřejmě je vedeno ještě nějakým specifickým systémem. Tehdejší kněží, křesťanští kněží, kteří přicházeli do těchto oblastí za mnoha různých historických podmínek, se snaží poměrnou část těch prastarých struktur nějakým způsobem vymezit, vymítit. Velmi často to souvisí s různými sankcemi, od čehož je třeba homiliář opatovický, jehož obrázek máte tady na levé straně. A zároveň se snaží kodifikovat všechny ty prastaré rituály i těmi sankcemi, které jsou nejenom peněžní, ale většinou stejně jako v zákonu sudným ludem je tam uvedeno, co bude následovat, pokud budete nějakým způsobem se prezentovat pohansky, a to vám za chvilku vysvětlím, co to vlastně všechno je. Všechny ty homiliáře, penitenciáře, indikuly a další spisy popisují ty prastaré obřady jenom velmi jednoduše. Je jasné, že ti tehdejší kněží velmi přesně věděli o obsahu toho, kterého rituálu a proto zapsali. Zakazuje se, zapovídá se uctívati třeba spulchorum. My nevíme, co je spulchorum, ale můžeme odhadnout podle toho názvu, že se jednalo o nějaký rituál, prastarý rituál, při kterém lidé používali oblečení strhaného sukna. A když začneme dávat dohromady i nějaké souvislosti z dalších záznamů, třeba z antického světa, zjistíme, že ten svátek toho trhaného sukna je něco velmi podobného, co u nás nosí maškarní postava straka poudů.
čili těch, kteří nosí ty pestrobarevné různé kostýmy. Dneska je to vlastně materiál, který je sešitý dohromady, ale dřív to bývaly opravdu jenom kusy hadírek, které byly zavěšeny do různých textilí a které ukazovaly na tu pestrost toho života tehdejšího člověka, který neměl samozřejmě žádné syntetické barvy, jako máme my dneska, ale měl spoustu jiných přírodních materiálů, se kterými dokázal pracovat. Mimochodem, když už jsem udělala tady tuhletu malou poznámku těm barvám textilií, teď nedávno se objevil další zajímavý archeologický nález a dokonce už s ním pracují i kulturní antropologové, že kdysi dávno lovci mamutů už dokázali použít první chemické struktury k tomu, aby narovnali mamutí kel, což je pro mě naprosto fascinující sdělení. Tak. Kromě všech důležitých spisů máme z 8. století Indiculus Superstitionum. Ten vyšel péčí Čeňka z Jíbrta, tak to je jednoho z nejvýznamnějších folkloristů, který na přelomu 19. a 20. století samozřejmě nejenom motivoval vznik časopisu Český lid, ale zároveň byl člověkem, který se zabýval zachycením té prastaré divadelnosti, která byla už v té době kódována v textech. V textech, které pokračovaly v linii od jakéhosi prastarého světa, renesance humanismu a byly hlavně kódovány v textech, které potom přebírá lidové divadelní baroko. To obřadní lidové divadlo, které se objevuje napříč všemi těmi strukturami barokního divadelnictví, plus minus od konce 18. století, a teď mě můžete kamenovat, že tou dobou vlastně už začíná osvícenství, ale v těch venkovských oblastech to přeci jenom, a minimálně tady v téhleté oblasti, ve které se nacházíme, to bylo přeci jenom trošičku zpožděné. A to lidové baroko potom samozřejmě vytěžují všichni ti modernisté, avantgardisté a hledají v něm ty kořeny prastaré divadelní kultury a prastarého kódu, který je vlastně pořád do dneška nějakým způsobem ve venkovských oblastech, ale i v městysech a znovu v městečkách a znovu v lidské kultuře neustále oživován a neustále doplňován novými významy. Takže v tom Indiculu máme spoustu zajímavých prvků, které nám dokládají, že existoval celý rozsáhlý systém, který souvisel s cyklem lidského života a s cyklem života přírody a stejně jako zákon sudný ludem, stejně jako další penitenciáře a další materiály, jsou texty, které nám poukazují a s jejich literární hodnotou můžeme samozřejmě velmi složitě diskutovat, ale poukazují na to, že ten křesťanský svět, který nastupuje plus minus v 9. století, má plus minus až do 13. 14. století co dělat se světem pohanské divadelnosti, a protože ji nemůže z velké části vždycky pojmout a nemůže ji ani potlačit, protože je to zkrátka něco tak živelného, co se předává napříč generacemi a napříč stoletími, napříč všemi zákazy, tak vymyslí ten křesťanský svět samozřejmě potom systém svátků svatých, které přiřkne těm konkrétním svátkům, které nelze z toho jakéhosi lidského vědomí vůbec odstranit. Máme tedy spoustu literárních materiálů a dokladů plus minus od 9. do 12. století, které dokládají a poukazují na to, že bylo neustále potřeba kázat, vymýšlet různé sankce, různé systémy, jakým způsobem tu divadelnost potlačit, ale ta divadelnost si žila svým svérázným osobitým systémem. Člověk té neolitické éry, což je člověk slovanský, který sem přichází na toto území v různých vlnách, napříč systémem, když si to vybavíte na těch historických mapách, napříč systémem spod západních Alp, jižní cestou spod východních Alp, severní cestou spod východních Alp. Zároveň jsou tam samozřejmě Karpaty, jsou tam systémy, které vlastně vedou těmi uličkami prastarých křižovatek cest od dnešního Ruska, vlastně Ruské říše tehdejší, až po oblast, která je v dnešním Zabaltí.
Čili ty slovanské systémy se sem dostávají samozřejmě v nějakých vlnách a nejsou to vlny nějaké výrazné. Můžeme mluvit třeba o tom, že sem migrovaly jednotlivé kmeny. Nakonec jsme tady v kraji, kde se pořád drží určitě i nějaké pověsti o praotci Čechovi a spol. Když se o tom bavíme s mými studenty, já věřím tomu, že není nutné toto sdělovat, ale přesto si dovolím tu ilustraci trošičku rozšířit. Vybavíte si určitě všichni, že jsme museli číst jako povinnou školní četbu Staré pověsti české s ilustracemi Mikuláše Alše, takto vynikajícího mistra, který ale stvárňuje pouze toho praotce Čecha, případně nějaké dva družby nebo vojevůdce, zároveň zobrazuje třeba jenom Kroka anebo Libuši a nikdo si nedovede představit, jakým způsobem se v takovémhle světě migrovalo. Kdysi dávno neexistovala žádná síť Tesco, Lidl, Penny Market nebo cokoliv jiného. Nevědělo se, jestli tady jsou vůbec nějaký trhy, že tady můžete koupit kozu, ovcu, že budu mluvit moravsky chvilkama, pardon. Ale věřím, že to k tomuhle festivalu patří, že tady můžete nakoupit slépky nebo něco podobného, co vás uživí, že vás tady čeká úžasná úrodná půda, tak jak dneska existujeme vlastně v tom systému realitní kancelář zařídí. Ne, nezařídí, tenkrát to samozřejmě nefungovalo. A když postupoval nějaký kmen, když se rozhodl nějaký rod opustit nějaké nehostinné místo, mělo to samozřejmě velmi složité souvislosti. Jednou z důležitých souvislostí stěhování národů je to, co nám potvrzují teď aktuální nejnovější nálezy z doby covidové. Jak všichni víte, v Antarktidě probíhají ty hlubinné vrty, při kterých vytahují takový ty kláty toho ledovce a vytáhli teď přes dobu pandemickou klát toho ledovce, který má něco přes 456 metrů. Pro mě naprosto nepředstavitelné, ale mají na to technologie. A na základě zkoumání tohoto materiálu zjistili, odkud pochází pohádka o červené karkulce a jakým způsobem ji můžeme spojit s klimatickými změnami, které zapříčinily stěhování národů. Je to o tom, že plus minus právě v 6. a v 7. století došlo k několika výbuchům sopek, které jsou v teritoriu Skandinávie. Ty sopky měly za následek to, že se vyvalila vlastně obrovská masa materiálu, která zahalila na téměř 2 roky slunce. Ve chvíli, kdy jste zemědělec a nemáte slunce, nemáte samozřejmě z čeho vůbec existovat, uživit svůj rod a zároveň uživit všechna ta zvířata, která s tím rodem souvisí a která ten rod také zároveň živí. Takže nemáte co dát ani těm slepicím, který vám dávají vejce, ani těm kravám, který vám dávají mlíko. A bylo to samozřejmě jeden obrovský hybatel. Ve chvíli, kdy nastane něco takového jako malá doba ledová, musí se člověk pohnout, aby našel něco úrodného. A když se podíváte na tehdejší Evropu, je to jedna obrovská migrační vlna za druhou. A tak i ti Slované, kteří vlastně bydleli a žili někde tamhle v těch oblastech za těmi Karpaty, se rozhodli, že se posunou někam dál. Přicházejí sem na toto teritorium a nepřicházejí jenom jako nějaká skupinka, že si praotec Čech s nějakými 3-6 vladyky Tálile namašíroval a tím to skončilo. To byla obrovská spousta lidí, která šla. Co nešlo, což byly malí děti, tak to se samozřejmě různě tahalo v náručích, různých hajdeláčích, gombeláčích a všem možném. Zároveň vzadu se tahaly různě nosítka, na kterých leželi staří a nemocní, protože ti staří rovná se moudří, nesmí být zapomenuti, protože od nich můžeme těžit jejich znalosti a zkušenosti ve chvíli, kdy docházíme na nové místo, na novou lokalitu. A k tomu všemu, kromě toho, že to byla obrovská halda lidí, se různých vklítkách, za různý špagáty, za různý kusy kůže tahal ten dobytek. Takže to byla obrovská horda lidí, ne tak, jak my to máme ideálně zpracováno na nějakém obrázku. A pohnout tady s takovouhle obrovskou skupinou přes oblasti, které jsou nějaké vysokohorské, muselo být strašně namáhavý a velmi náročný úkol. Jo? A do toho nesete samozřejmě pytle se zbytkem zrní třeba, abyste vůbec přežili. Je to naprosto famózní událost, která se v těch dějinách stává a která je jenom ukázkou toho, že člověk, každý z nás,
má mocný dar přežití a obrovské množství energie. Když už jsem u té energie, zase jenom taková malinká odbočka, že by vás to mohlo zajímat. Zase si někdo z vědců teď přes tu pandemickou dobu dal záležet a začal vypočítávat, jak obrovské je naše elektromagnetické pole a zjistil, že za den vyprodukujeme takové množství energie, že bychom dokázali zvednout, jako přijde mě to trošku absurdní, ten počet, ale přesto, zvednout 100-kilovou činku do výšky 2,5 metru. Nevím, proč ta 2,5 metru, protože tam já třeba zrovna nedosahuju. Já věřím, že tady někdo 2,5 metrový ani není, protože už by měl kolena směrem sem ke mně. Ale v každém případě máme velké množství energie ve chvíli, kdy chceme něco zachovat. A to zachování je zároveň také o určité magii, o určité obřadnosti, o určité ritualitě, o nějakém komunikačním kódu, který máme v sobě a zase se zpátky vrátím k té naší divadelnosti. Ta divadelnost tehdejšího člověka, který sem přichází a je na obrovských teritoriích, zalesněných teritoriích, plných vody teritoriích, tak se tady potkává samozřejmě s nějakou dávnou kulturou, která tady ještě pořád existuje v různých menších kmenech a to jsou Keltové a také zbytky Germánů. Zároveň samozřejmě musí komunikovat s tou kulturou avarskou, která se neustále snaží nějakým způsobem atakovat ty, kteří jsou zajištění, protože je to jednodušší a vidíme to samozřejmě v našich aktuálních válečných konfliktech. Je jednodušší napadnout toho, kdo něco má, kdo něco dokáže, kdo si vytvořil nějaké zázemí, než toho, kdo nic nemá. To by byla samozřejmě blbost. Tam si akorát tak jako někoho zotročíte. Dobře, v té době trh s otroky na českém území byl obrovský, byl významný, jezdilo se sem i ze Španělska a ze severních částí Afriky mimochodem. Tady pražský trh, který potom vzniknul, byl jedním z nejvyhlášenějších evropských událostí, jednou z nejvyhlášenějších evropských událostí a mohli jste tady koupit opravdu kvalitní materiál, protože pravda je, že pokud budeme sázet na to, že máme přeci jenom kus slovanského DNA, máme v sobě minimálně poctivý dar přežití a systému přežití. Jinými slovy, takový otrok se vám strašně dobře hodí. To chcete, když už na to máte. To samozřejmě zakazuje zákon sudný ludem a další ty literární systémy a literární památky, ale i k tomu trhu s otroky samozřejmě patří taková ta hokynářská specifická divadelnost, vychvalování, poukazování na ten objekt, který si máte koupit, který je nejkvalitnější, který má úžasné zuby, který je svalnatý, který vám utáhne berana za rohy a já nevím co. I k tomu samozřejmě patří, k tomu handlování, něco tak důležitého, jako je teatral. Zase jsem u těch sociálních masek. Tak, když se podíváme na systém tehdejšího uvažování, není to systém, který by byl vysloveně křesťanský. Je to systém, který věří v hned několik důležitých evokací, včetně toho, že příroda, která kolem nás je, je živá. Všechno v ní je živoucí. I ten nerost je samozřejmě živoucí entitou, každá skála je živoucí entitou. Teď mě jenom napadá honem uvést nějaký příklad. Vybavíte si večerníček krkonošské pohádky. Vidíte tam určitě ten motiv, kdy se otvírá skála, která komunikuje s tím nebohým Ančetem, která dává ty dary. Jo? Komunikovalo se s živou vodou. Komunikovalo se s různými dalšími zdroji života, samozřejmě se všemi elementy, které nás obklopují. Ten nejdůležitější my nevidíme a přesto tady s námi je. Odtud z okna nám vane, jmenuje se vzduch. Bez něho bychom nebyli, neexistovali. A jenom taková perlička, moji doktorandští studenti na JAMU mají pocit, že přírodu už nepotřebují. Takže jsem se pak ptala, jestli se jim dýchá dobře, když už ji nepotřebují. Jo, jsou to, až dneska existuje taková zvláštní doktrína uvažování, že pro nás je všechno samozřejmost. Není. Jo? Kdybychom neměli elektriku, určitě teď asi každý z nás začne vymýšlet, jakým způsobem, pravda, teďka je červenec, ale jakým způsobem se v zimě ohřát. Musíme řešit dřevo nebo něco takového. Musíme být akčnější. Kdyby netekla voda, jakože tamhle je toaleta, já ji mám teďka tady zrovna takhle naintubovanou před sebou, děkuju za to. Kdyby netekla voda, lítá každý z nás k nějaké studni, studánce nebo k nějaké kašně. Na to zapomínáme, kolik věcí kolem nás je samozřejmostí. Dneska v zimě ťukneme takhle na zeď a frčí nám ústřední topení. Paráda, zahřejete se, krása.
neexistoval. Dřív jste se opravdu museli postarat. Bylo mě vytýkáno, že nepřemýšlím nad člověkem doby průmyslové, tak říkám, že doba průmyslová je tady s námi plus minus 300 let a že nemůže ta doba 300 let, vlastně ještě navíc násobená dobou plastovou, zabít to všechno v nás, co bylo, co existovalo a čeho bychom si měli přeci jenom trošku víc vážit. Takže tolik jenom k tomu lidskému uvažování nad tím, že všechno, co nás obklopuje, má svoji živoucí entitu. Věřím tomu, že kdo z vás má doma třeba nějaký zvíře, kočku, psa, morče, rybičky v akváriu, že to zvíře vnímá úplně jinak. Když to patří k vám, když je to s váma v součástí vaší smečky, dokážete s tím zvířetem daleko líp komunikovat. Velice často se stává dokonce i to, že s tím zvířetem dokážete komunikovat daleko líp než s člověkem. Jo? To jsou prastaré věci, naprosto dávné, ze kterých samozřejmě vzchází potom ten úžasný komunikační humor, každé smečky specificky. Můžu vám říct, my máme tři kočky a jednoho psa a je to úžasný. Jo, je to tak neuvěřitelně živoucí organismus, do kterého se vejde ještě další zvíře, určitě aspoň pět, to se ještě ukáže, ale je to tak živoucí organismus, že nikdy nevíte, co se vlastně kolem vás stane a je to živoucí organismus i na veškerou lenost. Je to náplas na to, aby se země nestal třeba gaučový povaleč, protože těch událostí je vlastně zhmotněno velmi mnoho. Každou chvíli i ta kočka, i ten pes žádají o pozornost, což je naprosto fantastický. A tímhle způsobem ta společnost fungovala. Byla obklopená naprosto vším, co je živé, a tomu živému je důležité dávat pozornost. Je důležité pečovat. Ve chvíli, kdy nepečujeme, rovná se, nejsme hodni toho daru. Jo, ta zvláštní pokora, která souvisí s tím neolitickým člověkem, ale i s člověkem samozřejmě jakéhosi keltského, germánského nebo slovanského systému uvažování, je napojená na přírodu. Věřím tomu zase, kdybychom udělali ten fantastický skok, že bychom sem někoho přitáhli z doby, já nevím, právě toho 6. 7. století, takže ten člověk se v první fázi chytne za hrdlo, protože nebude zvládat tady s námi vůbec dýchat. Jo, nebude zvládat tady ta oktanová čísla, která sem přilétají, těch si nesmíte všímat. Jo? To je důležitý, nevšímat si toho neexistuje, to jinak si způsobíte karcinogeny a spol. Ale že by hleděl na to, co jsme vlastně my začali dělat v přírodě, jakým způsobem se k ní chováme, jako k naprosté samozřejmosti, jakým způsobem jsme se jí ochočili až moc. Až moc zapomínáme na to, z čeho jsme vzešli a co nám dává. Mimochodem, tam si ještě pořád dovolím takovou jedovatou připomínku. Ten student, který mi řekl, že ta příroda není dneska důležitá, tak potom ode mě dostal ještě poslední otázku, jestli v tom případě bude jíst jídlo z 3D tiskárny. Tak to už byla urážka majestátu, ale kde jinak, jakým způsobem sám sebe nasytit? Zapomínáme. Jo, dneska jdeme do toho v obchodu a tam mají to kilo mouky, je to drahý už dneska, oproti tomu, co já jsem byla malá, stálo to korunu 50, ale koupím to a udělám z toho ty buchty, nebo ten chleba, nebo ty rohlíky, nebo cokoliv, nasytím se. Je to jednodušší, jo? Ta naše ekonomizace, nedá se s tím úplně nic dělat, jo? Ale ta naše ekonomizace života v absolutním stresu zapomíná na to strašně důležité, co kdysi dávno bylo. K tomu vás chci přiblížit, já vím, že o tom melu strašně složitě a vtahuju vás do toho příběhu právě přesto, jak to vnímáme dneska my, dokonce i velmi mladá generace, a jakým způsobem se dá ten systém otevřít, abychom pochopili, co ta pradávná divadelnost pro tehdejšího člověka znamenala. Jak říkám, existovaly spousty různých kultů. Existovaly kulty spojené nejenom s živly, ale s vegetačním cyklem, s cyklem života člověka, s různými dalšími systémy, které si člověk v té době vymýšlel. Samozřejmě nejenom pro oslavu toho, co ho obklopovalo, pro oslavu té lidské obce, ve které existoval, ale také třeba i jenom pro zábavu. Pro zábavu, ale třeba i pro nějakou ikoničnost, pro odhalení nějaké své hloubky, pro zvnitřnění svého já, protože ve chvíli, kdy se lidstvo zastaví, což se těm Slovanům nakonec tady v těchto končinách z poloviny Evropy povedlo. Ve chvíli, kdy se lidstvo saturuje, a to je opravdu ten cyklus civilizační, který se nám opakuje napříč mnoha tisíciletími existence člověka, tak může začít vznikat něco takového jako umění. A v tu chvíli také vzniká magie, mytologie, uvažování o nějakém systému božské podstaty,
o tom, co nás převyšuje, co je nad námi a čemu musíme vzdávat hold, protože když tomu nevzdáme hold, náležitě to neuctíme, nebude to fungovat v náš prospěch. Systém slovanského, ale i neolitického uvažování měl samozřejmě ještě úplně jiný kodex, než je kodex biblický. Byť ten biblický křesťanský systém, stejně jako spousta dalších spekter vír světových, má jeden důležitý základ. A ten důležitý základ se objevuje asi ve 40 světových náboženstvích a zní: co sám nerad, nečiň druhým. Co sám nerad, nečiň druhým. Nemám ráda, když mě někdo pomlouvá, nebudu tedy pomlouvat nikoho druhého. Nemám ráda, když mě někdo ironizuje, nebudu ironizovat někoho druhého. Nebudu zákeřná, nebudu zlá, a v tu chvíli začínám vytvářet sama v sobě za svoji zodpovědnost, za svoje svědomí, ale také za svoji čest, což jsou slova, která do té sféry neolitického uvažování velmi silně patří. Nebudu vytvářet nic, co by vlastně nějakým způsobem negovalo moji existenci. Jo? Samozřejmě, že jsou to věci, ke kterým člověk vyzrává. Třeba kritická éra puberty, velmi složité emocionality je něco úplně jiného a můžeme v té době si uvědomit, že i slovo od slova slované nebo slované od slova slovo má svůj obrovský význam. Každé slovo je zhmotněním nějaké energie, i to patří do tehdejšího systému uvažování a každé slovo náležitě užité v ten daný posvátný den, jak se říkalo, může změnit osud člověka. Takže když dneska někomu na ulici řeknu dobrý den nebo dobré ráno, nemůže to být jenom fráze, která se běžně užívá. Ale je to opravdu ten pozdrav. Přeju vám dobré ráno. Užijte si den. Nevíme, jestli zítra vstaneme. Nikdo z nás to neví. Nemáme to nikdo takhle napsáno a nepípnou nám teď tady telefony, aby nám řekli, mě by to třeba řeklo, co by mě to řeklo, 8 dní, 16 minut, 37 vteřin. Co za tu dobu chcete udělat, jo? Když by vám takhle jako nikdo nejsme vytažen z toho spektra jakési smrtelnosti. A o tom všem to je. Je to obrovská radost z toho, že jsme se nějakým způsobem vtělili sem do těchto životů, i když nám to občas připadá jako pěkná patálie. Občas si to způsobíme sami, občas to způsobí někdo druhý, někdo na nás hodí ten svůj kyblík špíny. Ale všechno to je velmi jasným důkazem toho, že jsme tady v nějaké existenci a že s tou existencí máme mít schopnost něco udělat. I k tomu patří samozřejmě sféra velmi složité divadelnosti, která je ale ve finále velmi jednoduchá. Divadlo a život rovná se totéž. Divadelnost prochází životem a může procházet životem v mnoha spektrech. Buď na sebe vezmete tu energii toho věčného obětí se cítícího člověka, který nedokáže hnout ani pravou levou rukou. Zahalíte se do různých návykových látek, do různých bolestí, do různých schizmat všeho možného typu. A v tom případě ale si uvědomte, nebo máte uvědomit, máme uvědomit my jako lidé, že můžeme být pro ty ostatní zátěží. A nebo uděláte něco pro ty druhé a to, co můžete udělat, je třeba je rozesmát. A nemusí se válet smíchy. Je ideální samozřejmě někoho rozesmát na vaše osobní konto, nikoliv na jejich. To se velmi špatně dělá. Ale můžou třeba odcházet ze setkání s vámi uvolněně, můžou odcházet s takovým jemným úsměvem na rtech a to setkání může být také něco tak důležitého, jako je dar. Systém spirituality slovanského nebo spíše neolitického člověka, protože ti Slované byli opravdu pozdní zemědělci, proto tam to neolitické pořád cpu. Ten systém uvažování je velmi blízký našemu systému uvažování, které máme trošičku zahaleno přeci jenom v těch našich stresech, v těch našich všech událostech a přesto jsme to pořád my. Jsme člověk člověku člověkem. Máme být jakýmsi obrazem nějaké božské podstaty a právě proto máme udělat spoustu důležitých věcí v tomto světě nejenom pro sebe, ale pro to, co nás nosí. A v tom systému uvažování toho neolitického člověka je to samozřejmě matka země a otec vzduch.
Ale skočme už k těm cyklům života přírodního a k cyklu života lidského, protože ten systém je velmi rozsáhlý a nerada bych vás připravila aspoň o několik takových ukázek nebo aspoň zmínek o tom, co všechno ten systém obnáší. Ten systém také obnáší to, že se věřilo v různé mytologické prvky, že se vytvořil celý rozsáhlý systém slovanských bohů, většinou bohů napojených na přírodu, živou i neživou, na všechny možné elementy, na duchy předků, kteří byli ti nejdůležitější komunikátoři mezi těmi, kdo jsou živoucí, kdo jsou tedy pokračovatelé těch dávných předků a samozřejmě entitami božskými. Mohli byste vědět, že existovaly také pradávné systémy kalendářů, ne ty, jak máme dneska, ten klasický otáčecí nebo na zdi zavěšený, ale systémy kalendářů, které ukazují na to, že ten slovanský kalendář mohl sahat do struktur až 340 tisíc let starých. Tohle to je kalendář, který se nazývá Koladův dar, pochází z oblastí, které jsou až kdesi za polárním kruhem, tamhle směrem za Sibiří. Prý tam žijí ještě dneska šamani, kteří vám zcela jasně vysvětlí ten systém toho kalendáře. A kdyby vás to zajímalo, tak podle tohoto kalendáře jsme teď, podle slovanského věku, v 7232. roce. Což je rok od poslední významné bitvy mezi západními a východními kmeny, což je velký souboj dvou dávných armád a ta jedna je asijská rasa a ta druhá je rajská rasa. Ten systém toho slovanského kalendáře je samozřejmě možná jenom také symbol toho, jakým způsobem se uvažovalo v tehdejší době. Mohlo se uvažovat úplně jinak, netuším, mám jenom jeden tady z těchto dávných příkladů dochovaný a je už dneska samozřejmě zaznamenán velmi moderními cestami. Tenkrát se zaznamenával víceméně nějakými klacíky, vyřezáváním struktur do nejstarších stromů, jak nám to dochovává další výzkum, tady zase z oblasti Čelákovic a spol. V každém případě ten systém toho kalendáře znamenal, že ten rok nikdy nekončí a nikdy nezačíná. Je to všechno propojeno. My máme sděleno naším kalendářem, že 1.1. obrovská hitparáda ohňostrojů začíná už po půlnoci, začíná nový rok a od toho se všechno táhne až do 31.12. Tady tenhle ten kalendář je nastaven na to, že existují týdny, které mají 9 dní, zároveň existuje 9 měsíců, zároveň existuje celý systém roku, každý den je zasvěcen něčemu jinému, nějakému jinému živlu, nějaké jiné energii. Systém celého bytí se rovná 144 let a tenhle ten kalendář je velmi zajímavý v tom, že se nikdy nemýlí a že odpovídá na rozdíl od toho našeho klasického kalendáře i pohybům nebeských těles, respektive toho jednoho důležitého, a to je měsíc. Zatímco ten náš kalendář, který používáme dneska, se velmi těžko s tím pohybem měsíce na obloze snaží kooptovat, vymýšlí další a další přechodné roky, zatímco tady tenhle ten Koladův dar, jak se jmenuje ten kalendář, nic takového vymýšlet nemusí. Tak. Těm magickým podstatám patří samozřejmě spousta systémů. Jde o cyklus vnímání času, jde o kulty předků, o cykly spojené s krajinou, obětiny, úlitby, které byly samozřejmě ne něčím takovým, co je samozřejmost. Když chcete dát dar, nemá to být nějaká krávovina, která putuje po rodině už po 15 generací, protože ji doma nikdo nechce. Když chcete dát dar, musí to být něco, o čem víte, že se toho taky neúplně chcete vzdát. Když chcete dát dar, má vám na něm opravdu záležet. Rovná se, když třeba vyrábíte něco pro svého milého, svou milou, pro svoje vnoučata, pro svoje děti, má to být něco, do čeho vtělíte kus své duše. To je dar. Takže i tímhletím uvažováním samozřejmě můžeme posouvat dál to naše vnímání rozdílu mezi naším světem, který je opravdu postaven na tom, že takhle naťukáte na netu a ono to za 3 dny je v poštovní schránce. Když teda pošta zrovna nemá průluky, ale o tom se tady bavit nebudem. Tak zpátky ke skutečnosti, že ten neolitický člověk uvažoval tedy úplně jiným způsobem, protože ho obklopovali zcela jiné věci. Neměl ten svůj komfort,
Závislost na přírodě byla obrovská. Záleželo jenom na přírodě, jestli můžete sklidit jabka, a když nesklidíte jabka, co se stane. I o tomhle tom se dá velmi složitě uvažovat a zase jenom si zkuste představit to, že teď probíhaly zase i ty experimentální archeologické záležitosti, že potřebujete na jeden celý rok asi 2 tuny sušené trávy pro zvířata a to máte jenom kravku, kozu a slepice. Potřebujete až 800 litrů mléka pro 6členou rodinu. Potřebujete asi 8 kilo medu, potřebujete 350 vajec pro 1člena té 6členné rodiny a potřebujete asi 80 kilo mouky, nejmíň. 1 kilo mouky, když ho semlete na žernovu, semlete asi za 40 minut, což je dneska úplně ideální čas, který my trávíme třeba v nějakých posilovnách nebo při nějakém kardiu. Jo? To jsou věci, které najednou můžou ukázat to, že jsme na tyhle ty skutečnosti zapomněli. Už jsou opravdu samozřejmé a každý obchod vám dneska nabídne to, co jsem tady vyjmenovala, za nějakou částku, kterou ale musíte vydělat tím, že jste někde zaměstnaní. Zapomeňte na to, že by tehdejší člověk byl zaměstnaný 8 hodin týdně nebo že by si vzal směny navíc. To fungovalo samozřejmě jenom v té době, kdy byly něco takového jako žně, kdy bylo sklízení úrody. Ale jinak, přátelé, tak 3 hodinky práce, odpočineček, popovídání, nějaký ty drby, zase se povyprávěl nějaký příběh. Hrálo se, vymýšlelo se, samozřejmě se něco jako sportovalo, ale žilo se velmi aktivně s tím důležitým, co člověka obklopovalo, a to je příroda. Věřím tomu, že jak se tak na vás dívám, že jste tady poměrná část té generace, která sama má v sobě jeden důležitý kód, a teď vám to vůbec nechci podsouvat. Ve chvíli, kdy toho máte strašně moc nad hlavu a uděláte si čas a jdete ven a vypnete, že se vrátíte domů na bytí. Jo, ta příroda je vlastně pro nás něco strašně důležitého a to, že my jsme tady třeba 3., 4. generace, která ven nechodí, která bydlí v nějakých bytech, která už nemusí do těch bytů ani nosit třeba to uhlí z těch sklepů. Teď jsem si vzpomněla zase na kulový blesk mimochodem. Tak to je zase jenom důkazem toho, že my jsme se vlastně nějakým umělým způsobem od té přírody odstřihli. Jo? Tadyhle moje dítě už je z generace, která vyrůstá vysloveně zavřená v těch domech. Jo? Ona je jedna z mála, která je věčně venku. Hledá tu dětskou společnost, při které se může naučit spoustu důležitých věcí. Jo? Tak, jak jsme se my jako děti učili od těch ostatních, od těch starších. Jo? Občas tam padlo pár facek, občas jsme se někde rozbili kolena, občas jsme se strašně pohádali, ale věděli jsme, že celá smečka musí dotáhnout dom na 7., jinak dostaneme všichni bengála, nesmíme druhý den jít ven. Jo? To všechno pořád s tím souvisí. To jsou prastaré kořeny, které máme v sobě. Je to taková ta živná půda, kterou nezapomínáme, kterou si pořád dokážeme předat a to je strašně důležité. Tak, už jenom poslední věc k té teoretické části, ať se vrhnu na tu praktickou. Využívaly se masky a maskování, jak jsem se ptala na ty sociální masky, samozřejmě to s tím souvisí. A jenom ukázka, konečně se i na našem území objevuje první archeologický nález, při které máme znázorněnu, byť je teda pravda, jak vidíte, rozbitá, jsou to jenom střípky, máme znázorněn lidský obličej. Je tady i takovýhle krásný ouško na to, aby byla ta maska nějakým způsobem zavěšená a našla se právě tady před pár lety při archeologickém výzkumu na Čelákovicích, čili tady vlastně kousek na Humnech. A je to jeden z unikátních exponátů ukazujících, že i na našem území se používaly atributy masek, tato je zrovna keramická a pochází z doby bronzové, což je vlastně jenom další důkaz jakési spektakularity a divadelnosti. Ta divadelnost člověka obklopuje napříč celým systémem roku. Jak my máme nastaven samozřejmě nějaký kalendář, nějaká kalendářní data, tehdejší člověk uvažoval v trošku jiných systémech. Pozoroval postavení planet, samozřejmě vnímal ten měsíc, který je náš průvodce. Měsíc souvisí v té době hlavně s ženskou energií, ale nesouvisí jenom s ženskou energií slovanského nebo neolitického typu. Vemte si, že znázornění Panny Marie v křesťanském systému má pod sebou, jakákoliv ta soška Panny Marie, má pod sebou většinou polovinou srpečku měsíce.
Čili pořád nějakým způsobem koketujeme s tím, co kdo od koho přebírá, za jakých okolností, ale nemusíme to vůbec definovat. Stačí to občas jenom přijmout. Takže uvažovalo se samozřejmě v tom nejjednodušším systému, jaký mohl být. Pozorování planet, postavení měsíce, systémy v našem případě čtveráročních období byly rozděleny do systému, který stojí na zásadním křížení mezi slunovraty a mezi rovnodennostmi. Mezi těmi slunovraty a rovnodennostmi potom je takový dělící den, který připadá většinou na polovinu toho období, čili na konec ledna, začátek února, konec dubna, začátek května, konec července, začátek srpna a konec října, začátek listopadu. Teď, když jsem to takhle vyjmenovala, určitě už se můžete trošičku chytit, protože i v těchto dnech většinou něco někde v nějakých venkovských nebo maloměstských oblastech slaví. A u nás se slaví spousta věcí, slaví se ráda, velice často se slaví v krojích, i to má samozřejmě nějaký svůj systém a slaví se s obrovskou ceremoniální divadelností, která souvisí s prastarou obřadností a s uctíváním přírody. Tím prvním, který souvisí s koncem celého toho důležitého roku, je doba sklizně. A ta doba sklizně většinou měla v sobě, kromě obrovských oslav toho, co ta půda, co ta země dala, aby se uživil celý ten kmen, celý ten rod, tak kromě všeho toho měla spojeno všechno také s hudbou, s tancem, s různými scénkami a výstupy, které máme zachovány ze zápisu právě Čeňka Zíbrta a jeho dalších kolegů z té doby přelomu 19. a 20. století, kteří ještě zafixovali tu původní podobu takzvaného dožínkového rituálu. A tady mám jednu z nejstarších fotografií, která zachycuje dožínkový rituál na Písecku a ten velký snop, který tady vidíte na tom voze, to je takzvaná baba. A z toho velkého snopu, který byl vlastně přednesen před tu nejvyšší vrchnost tehdejší, což už tenkrát to byly československé samozřejmě úřady, tak ta baba byla vlastně přednesena, přinesena, nastrojena do nejkrásnějšího kroje, který se v dědině našel. Dostala pantle, dostala samozřejmě také nějakou masku, byla opěvována jako matka pole, matka úrody a na tu babu se vlastně nesmělo celý rok sáhnout. Ta musela zůstat až do posledního skrmení a teprve až začala na v březnu nebo v dubnu začala růst první tráva, tak mohla být i baba ceremoniálně rozdělána, rozvržena, rozhozena po celém chlévě pro všechnu tu zvěř a drůbež, která tam byla dostupná v tom daném statku a spol. Byl to takový posvátný panák, něco takového jako velká slaměná loutka, která byla uctívána ve chvíli, kdy hospodář ráno vešel do chlíva nebo hospodářka, museli ji náležitě pozdravit, uctít, říct jí dobrý den, říct jí, že děkuji za další den a za to, že pořád ještě hlídá všechnu tu úrodu, kterou mají samozřejmě někde sklizenou. Že se do ní nedali myši, že do ní nešla plíseň a podobně. I to je vlastně něco takového jako znázornění bohyně polí. Samozřejmě, že s touhletou dobou souvisí také hody, které bývají dožínkovým systémem, dožínkovým rituálem v tom období září-října. Na říjen je posunul až Josef II., který věděl, že když připustí hody v době sklizně, takže 3 dny nebude mít lidi ani v sadech, ani v polích, protože všichni budou slavit tak, jak se tady vždycky slavívalo, plus minus sobota, neděla, pondělí, což býval vždycky nějaký ten božohodový systém, takže když nejsou mládenci ani děvčata v polích, tak kdo ty jabka sklidí. Nicméně tady už vidíme jednu důležitou věc a jeden důležitý atribut. Kromě všeho jiného se používaly barvy a používala se jedna důležitá věc na oděvu, který měl být většinou z přírodních materiálů, aby se člověk samozřejmě chránil, samozřejmě, že neměli žádnou syntetiku. Se využívala jedna důležitá věc a to je atribut vyšívky. Ta vyšívka měla velmi často magickou moc, jak se tenkrát věřilo, protože je to zase něco takového jako rukodělná práce, do které se dostává energie člověka. Skočím o kousíček dál, to už jsem u rituálu, který asi poznáváte minimálně podle téhleté zvláštní masky, která se nám dochovala ve Vysokobrodské oblasti. Ta maska je z konce 19. století a předává se tam z generace na generaci.
Je to maska, která souvisí s tím, co dneska komercionalizovaně přichází a jmenuje se to Halloween. My tomu říkáme všesvatinky, dušičky a je to ten čas, ten dělící čas mezi říjnem a listopadem. Ten dělící čas mezi říjnem a listopadem je v Americe dneska obrovským svátkem, který, jak tušíte, se zase zpátky předává k nám. Proč používám ten pojem zase zpátky? Kdysi dávno, v té době neolitické, právě v téhleté době mohl člověk potkat někoho ze svých předků. Samozřejmě to záleželo na vašem aktuálním nastavení, ale byl to čas, kdy jste mohli se zastavit, protože už všechno bylo sklizeno, téměř všechno, v té době ještě dozrávají poslední švestky a ty se hážou do kadečky a to už se samo vyrobí pomaličku, na to už nemusíte tolika dohlížet. Takže bylo možné se zastavit a zeptat se těch svých předků v téhleté době, v té klíčové době těch dělících dnů, co si oni myslí o tom, co dáte na pole, co si myslí o tom, co jste celý rok dělali, dělali jste to dobře, mohou vám poradit o tom na to téma, co zasadit příští rok, jakým způsobem pokračovat ve svém životě. Neudělali jste náhodou chybu a není nutné zpytovat svědomí. To všechno se odehrávalo také s principem masek a maskování, protože vy jste mohli přijít na určité magické místo a teď se můžeme bavit o tom, co my máme dneska jako systém hřbitovů, které jsou organizovanou sekcí, většinou někde u nějakých kostelů nebo církví vyhrazenou sekcí obce. Ale tenkrát fungovalo jednoduchá věc. Ve chvíli, kdy jste měli rádi nějaké konkrétní místo a zemřeli jste někde poblíž vašeho kmene, teď nemyslím bojovníky, kteří mohli zemřít daleko, široko, v jakýchsi dalekých pláních, až někde v Germánii a spol. Ale když jste zemřeli na domácí půdě, většinou vás zakopali na to vaše oblíbené místo. Pokud vás nespálili, to jsou dva druhy rituálu samozřejmě. A potom na to vaše oblíbené místo chodili a tam si vás připomínali, tam se vás ptali na názor, ptali se vás, jak se vaší duši daří, jestli nemůže vaše duše zhmotnit třeba nějaké sdělení, nějaké božské poselství, které ale bylo až druhou vrstvou, tou první bylo nutno samozřejmě toho konkrétního boha pozdravit. Takže na ta místa, kde jste mohli být uloženi na ta teritoria, se nosila rozsáhlá část pokrmu, která přicházela s tou nejčerstvější úrodou, kterou jste právě sklidili, koláčky, samozřejmě nějaké maso, samozřejmě, že s tím souvisela také medovina a tehdy už se vařící pivo. A všechno to byl jeden velký ceremoniál. Chodilo se na ta místa, kromě toho také velice často v kostýmech a maskách, i z toho důvodu, že jste nemohli jít jenom tak nějak organizovaně, jako je dneska ten hřbitov a spol, ale vy jste procházeli kolem různých jiných míst, kde zase byla duše předků, která se vás netýkala a protože jste narušili její klid, tak třeba vás mohla posednout. A proto jste měli ty masky, ať to radši posedne tu masku, ať to radši posedne ten kostým, který se potom odloží, nebo se teatrálně spálí, nebo se nechá na příští rok, nebo se nechá zase pro někoho jiného, aby mohl k té své jiné duši předků a spol. Na tom hrobě, ať se vrátím k tomu hezčímu a příjemnějšímu, se samozřejmě vzpomínalo. Co jsou vzpomínky? Když si to vybavíte, když si vybavíte nějakou vzpomínku na někoho, koho jste měli rádi, nějakého dědečka, strejdu, babičku, tetu, maminku, dědečka od prababičky a já nevím koho všeho, kamaráda, známýho, někoho vám blízkého, vaší duši blízkého, tak většinou se vám začnou v hlavě zhmotňovat obrazy těch vašich setkání. I kdyby to byla paměť zkreslená, je to úplně jedno, protože vy, když vzpomínáte, tak si toho člověka vlastně zpřítomňujete. Je to stejný princip nebo podobný princip, jako když píšete dopis. Taky vlastně, když píšete někomu svýmu milýmu blízkému a dneska teda vlastně maily, jo, už se dneska pořádně rukou nepíše, ale tak si toho člověka představujete. No a protože jste si tenkrát toho člověka představovali, tak jste si ho připomínali většinou ve veselých historkách a pokud ve vás byla nějaká negativní energie, že jste si třeba něco nespracovali, tak i tu historku jste tam řekli a vzpomínáš, jak strejda mě tenkrát nařezal holí. A hned se to tam zároveň, velmi terapeuticky pro dnešní dobu bych řekla, se to tam sehrálo na tom daném místě. A jak to teda probíhalo? A hned si začali hrát. Jo? Ty všechny ceremonie toho, jak říkám, halloweenského typu, se dostali
do Ameriky s někdy kolem toho 16. století. Tam se přetavili do obrovské karnevalové formy, která tam přežívá do dneška. A vlastně se nám nějakým způsobem právě v době těch našich takzvaných všesvatinek vrací. A vrací se samozřejmě něco jako komerční svátek, tak jak to vidíme. Ale když nahlédneme do hloubky té struktury, uvidíme, jakým způsobem koledním, obchůzkovým se vlastně fungovalo v tehdejší době. Jo, samozřejmě, že chodili tak jako třeba o Vánocích, chodili koledovat hlavně děti, nebo o Velikonocích, a chodilo se hlavně zároveň jako směnný obchod. Počkám. Protože někomu se urodilo víc ořechů, tak dal víc ořechů. A zároveň za to dostal víc švestek, anebo zase víc jablek, a směňovaly se pytlíky žita za pytlíky ovsa a tak dále. Samozřejmě k tomu patřilo zase ty koláčky, že jo, nějaký ta medovina pro ty dospělí a spol. Takže to byl taky zároveň svátek o navštěvování, o různém zhmotňování různých situací ze života, stvárňování, zpívání, hraní, zhudebňování různých sekvencí ze života. Ta lidová slovesnost vlastně nám dochovala hned několik zajímavých písní a songů, které se tomu vztahují. Byl to velký obřad, při kterém se hlavně vzpomínalo, bylo to hluboké rozjímání duše, ale bylo to zase zároveň ne to tíživé, ale velice veselé, vtipné, humorné, hravé a velice živé, ludické stvárnění těch, kteří tady s námi už nejsou a kteří se tím dostávají znovu do našich životů. Vrací se zpátky, protože jsou pořád živí v našich vzpomínkách. A to je to důležité poselství pro nás, pro všechny, si myslím, protože asi všichni tušíte, že nikdo z nás nějakým pohřebním umrlčím rubáši zlatou embosovanou kartu tam kam si do těch výšin neprotáhne, ani tu vilu, ani to auto, ani tu telku, vlastně ani ten počítač tam nedostaneme. Prostě tam odcházíme zase jenom jako ta duša. A co jiného po nás zbyde, než to, že na nás někdo zapomíná. V tom si myslím, že jsme si pořád všichni rovni, i když i na tohle to zapomínáme. Minimálně, teď to zase nechci jako hodit na všechny, ale ta mladá generace zatím ještě neví. A přitom ví, protože mám zase spoustu mladých studentů, kteří říkají už teďka v těch 20, ale já chci něco těm druhým dát. Já pro sebe nepotřebuju nic, já mám. A teď těm druhým. Což je strašně pěkný, že to tady s náma pořád je a je to napříč generacemi a je to obrovská vrstva toho, co z nás lidi dělá lidi. Tak. Jak říkám, byl to ceremoniál, rituál, tady jenom jeden z takových obrázků, jak to plus minus mohlo vypadat. Samozřejmě, že k tomu patří svíčky a svícení, protože už jsme v době, kdy se začínají táhnout ty stíny té tmy plus minus kolem páté, čtvrté, páté hodiny a je potřeba si rozžívat den něčím jako umělým světýlkem a to umělé světýlko je, teď nemyslím samozřejmě to sluneční, jo? To bylo jediný přirozený v té době, ale to umělé světýlko svíček anebo nějakých loučí je zase jenom velkým poselstvím naděje. Tak. K tomu celému systému, který následuje po podzimní rovnodennosti, samozřejmě patří také různé momenty setkávání, vyprávění, zpívání, předávání si lidových tradic, třeba i takovými pracemi, které probíhají většinou už v nějaké prostoře, nějaké chalupy nebo nějakého domu, tehdy samozřejmě polozemnice. Jsou to samozřejmě práce, které souvisí s tím, co jste sklidili. Tady zrovna pánové vyprávějí, zase na jedné ze starších ilustrací, vyprávějí sobě sami různé historie dávné a přitom zpracovávají jednu důležitou plodinu, kterou dneska máme trošičku v kladbě, a to je len, který vlastně téměř všechny šatil a odíval. Nikdo se neštítil samozřejmě žádných prací, ta energie, jestli je něco ženská nebo mužská, to je úplně jedno, hlavně to udělejte a můžeme mít potom nějaké sukno. Jo, ten, kdo něco uměl, byl žádán, aby samozřejmě co nejideálněji pracoval pro ten kmen. Když byla žena, která byla víceméně náchylná pro to, aby pracovala se zbraní, jakože už dneska ty archeologické, antropologické systémy velmi dobře vědí, že i v přírodních národech, stejně jako v těch dávných kmenech neolitických, používali zbraně. Byla to součást jakési ženské i mužské energie, od malička se děcka mlátili klackama, když šli vyhnat husy. Takže všechno to, když jste projevili nějaký talent, se potom zhmotnili
stupňovalo do toho, jakým způsobem můžete být přínosem pro váš kmen. Kdo byl zvídavý a hypersenzitivní, jako je spousta lidí tady v sále, tak mohl zase přispět mnoha dalšími řemesly. Mohl se naučit spoustu dalších věcí a mohl být přínosem na mnoha různých frontách. Přicházíme do éry takzvaného zimního slunovratu. Víte, že máme něco takového jako adventní čas. I s tím adventním časem je spojená do dneška spousta různých rituálů a magických obřadů, které využívají různé divadelní atributy i při klasickém čarování a odlajvání vosku nebo cínu, což mělo být vlastně spojeno s nějakým věštebným úkonem, se zachovávaly určité ceremonie, byť v malém soukromém rodinném prostředí. Nejdůležitější věcí, která možná vás všechny kdysi zastihla, jsou samozřejmě svatomikulášské slavnosti, jak říkám, a slyšíte to dobře, svatomikulášské, protože křesťanský kalendář nedokázal ten praktický starý dávný zvyk vymítit, takže jej zalepil tím štítkem svatého Mikuláše. Nicméně hnedka po něm následuje svatý Ambrož, krátce před nimi prochází svatá Barbora, po něm, po svatém Ambrožově, je tady svatá Lucie. Všechno jsou to svátky, které využívají masek a maskování, které využívají principů takzvaných čertů, což jsou ale pořád jenom posvátní rohatí démoni, kteří ukazují tu sílu té zimy, té energie země, která může také nad člověkem zvítězit. Nemělo to samozřejmě mít nějaké negativní konotace, tak jak to dneska už ani moc neznáme. Já vím, že mladá generace už málo kdy zažila něco takového, že by k vám přišel svatý Mikuláš. Nechcete vědět, co jsem dělala já. Prosila jsem na kolenou, říkala jsem všechny básničky světa, zpívala jsem písničky a dokonce jsem prý i zatancovala, což je jako, asi to už byl asi jako vrchol, protože jinak jsem taneční poleno. Zpátky k tomu, ta etapa před zimním slunovratem je tedy spojená se spoustou lidové magie, obřadních her a slavností, včetně toho, že zase máme dochovány hry o svatém Mikuláši, zase záznamy z konce 19. století. Málo kde se dneska dochovaly živé, ale jsou to nádherné divadelní výstupy, které vlastně nějakým způsobem poučují ta dítka o tom, jakým způsobem se chovat vůči rodičům. Zároveň poučují i ty rodiče, jak se chovat ke svým dítkům, ale také ty rodiče, jak se chovat ke svým starým rodičům, protože většinou ti, kteří měli děti, už byli v té prostřední generaci, rovná se museli se také bez sociálního systému, který máme dneska, starat o své starší příbuzné. Takže všechno to byla vlastně jenom ukázka toho, že, nebo respektive cesta k tomu, že se lidé navštěvovali, že si lidé vytvářeli nějakou svéráznou zábavu, pro kterou vytvářeli nejenom kostýmy, masky, ale i různé divadelní výstupy. Že to mělo nějaký svůj systém a účel také v nějaké nauce o morálních hodnotách, v nějaké výuce. A zároveň, že to bylo to důležité i proto, aby se lidé sešli, aby si navzájem věnovali pozornost a tu pozornost si věnují zase skrze nějakou hru. Nevím, jak u vás, kdo jste z které oblasti, ale u nás, když dneska mladí hasiči začnou vyrábět přípravu toho svého pekla, ať je to sebeamatérštější po tom, co oni tam vyvádějí. Je to nádherný, protože se sejde skoro celá vesnice. Všichni jsou nadšení z toho, že spolu sdílejí v ten podvečer, v té tmě vlastně svůj čas, že něco zažili. A i když je to něco, co je silně vzdáleno nějaké profesionalitě, která na nás mává ze všech televizních programů nebo ze všech divadel, je to nádherný čas, který jsme tam byli spolu, kdy jsme u toho byli, kdy jsme si o tom potom znovu vyprávěli a kdy jsme si řekli, někdo to pro nás udělal. Někdo to chtěl udělat, někdo tomu věnoval energii a to je ten dar. Tak, blížíme se k době zimního slunovratu, kterou my dneska známe samozřejmě pod názvem Vánoce. Ten zimní slunovrat je zase naplněn spoustou magických, obřadních, teatrálních aktivit. Je spojen se spoustou symboliky, kterou my máme do dneška. Kdybyste chtěli vidět, proč se peče Vánočka třeba, kterou jsme měli dneska k snídani, tak proč se peče Vánočka, protože dřív v těch polozemnicích se o zimním slunovratu dávalo na oheň, který byl vlastně centrálním elementem té místnosti přes zimu, tak se dávalo co nejtlustší dubové poleno. A to dubové poleno se dávalo na oheň tak trošku bokem, aby víceméně nevzplálo, aby doutnalo a mělo doutnat po celých 12 dní
po které běží velmi citlivý čas od zimního slunovratu do takzvaného našeho nového roku, do 1.1. Byl to citlivý čas i z toho důvodu, že vlastně tam se otvírá ta brána nebes, kdy můžou člověka atakovat různí démoni, jak se tenkrát věřilo. Kdy je člověk nejslabší, protože i tma je vlastně nejdelší během celého toho dne. A i když ten den se teprve zrodil, kdy se zrodil vlastně nový sluneční bůh, tak jak ho známe třeba z pohádky, byť je to pohádka o měsíci, tak známe určitě všichni pohádku o třech zlatých vlasech děda Vševěda. Tak tenhle to zrození toho boha, mladého boha, je potom samozřejmě přepsáno do toho, co my známe jako Vánoce, protože i my o Vánocích slavíme něco takového, že se nám narodil Kristus Pán. Jo? Ta křesťanská církev vlastně jenom přebírá to pradávné dogma toho, že sluneční bůh teď je zrozen, teď začíná nabírat sílu. A tu největší sílu bude mít samozřejmě potom až kolem jarní rovnodennosti, kdy roztáhne svá křídla a zakryje celou tu zem svým energickým sluncem. A potom znovu začíná jeho síla slábnout po letním slunovratu. K tomu za chvíličku dojdu. S tím je tedy spojena spousta různých oslavných rituálů. Já jsem nedokončila tu Vánočku, už to vím. Takže to poleno mělo doutnat a mělo doutnat plus minus po těch 12 dní. A potom z toho polené jste schovali uhlík, kterým jste potom zapálili o příštím roku oheň věnovaný zimnímu slunovratu. Jo, takže i tam je vlastně pořád nějaký cyklus. A to, že jste ten uhlík uchovali, znamenalo, že jste požehnaní, že je pro vás všecko dobré, že máte i ten dobrý znak toho, že u vás bude zase o zimním slunovratu hořet oheň. Jo? Samozřejmě, jak vznikla Vánočka, potom začala za feudálních údobí začala vznikat města. Města neměla moc možnost fungovat na principu otevřených ohňů. Když tak fungovala, tak většinou zhořela. Takže plus minus od 12. století se začala vyrábět kamna. Do kamen nenarvete dubový špalek, ale můžete tam narvat přece něco takového jako těsto. Takže začaly vznikat vánočky, které jsou, jak víte, velice složitým systémem namotány tak, aby vlastně stvárnili, a dneska už to nevíme, kůru stromu, ten dubový špalek. Jo, proto je tam ta motanica udělaná hned z několika pruhů. A někdy bývá vánočka ze 4 a ještě nahoře má takovou čepicu ze 3, však víte. A ještě bývá sypaná, protože takhle je nejkrásnější zdobená. No a měli byste si vlastně schovat kůrku té vánočky, kterou jste upekli na zimní slunovrat, a o dalším zimním slunovratu ji teatrálně hodit do kamen, protože ji asi jíst nebudete, předpokládám, ale je to dobré znamení, takže vykládám. To znamená, že k téhleté době, speciálně k téhleté době, patří ještě něco strašně důležitého, jako je pověrčivost. A věřím tomu, že třeba něco takového, jako je pověrčivost s černou kočkou, máte asi všichni zakódovanou. Nevím, jestli úplně ve svých životech něco takového používáte. My máme dvě černé kočky, takže my nemůžeme. My jsme to úplně přeblokovali, něco takového, jako vidět ti přes cestu černou kočku jíti, tak to my máme dnes a denně a tím pádem nad tím už takhle nepřemýšlíme, jo, u nás doma. Nicméně to se sem teďka nehodí. Zpátky, ta naše pověrčivost, to, že vnímáme některé signály, je něco takového, jako je pradávná symbolika, zase spojená s magií a spojená s něčím, co dneska nazýváme intuice. Něco nám nevoní, měli bychom od toho jít pryč. Jo? Dneska zase složitě současní vědci zkoumají, jaký vliv mají naše smysly na naše rozhodování. A už opravdu teď proběhl, myslím, ve 100+1 nebo v něčem takovým populárně vědecký článek o tom, že jsme zapomněli používat senzory čichu. A přitom kolikrát se vám už v životě stalo, že vám někde něco nevonilo a že jste na tom místě z nějakého musu zůstali a přesto jste věděli, že chcete jít pryč. Jo, i to je něco takového jako intuitivní signál, který souvisí s něčím takovým, jako je pověrčivost. Jo, pověrčné praktiky samozřejmě souvisí i s tím, jakým způsobem se hodnotilo počasí, jakým způsobem se dívalo na člověka, který byl ve vývinu, jakým způsobem se znakovalo a zkoumalo to celé společenství, jakým způsobem jste dokázali načítat jednotlivé signály, které člověka provázely, včetně takových signálů, které souvisí potom s tím dalším dělícím obdobím, a to je signál hromu, ale k němu za chviličku.
ta část po adventu nebo kolem adventu a zimního slunovratu byla napojená také na největší zdroje zábavy, které v té době byly. Jistě, člověk tehdejší doby zase neměl ovladačku k telce, neměl tam 50 tisíc kanálů. Zase si vzpomínám, že jako dítě, když jsme měli dva kanály, tak v té telce vždycky něco bylo. Teď tam máme 58 673 kanálů a k tomu milion různých streamů a tam nikdy nic není. Jako fakt tam nikdy nic není. Jo? Jak je to možný? Takže v té době nic takového nebylo a lidi sami sobě vlastně vytvářeli systémy různých zábav. A tou nejzajímavější, která se nám dochovala, která je dneska už chráněná UNESCOM, je zábava zvaná masopust, při kterém zase na sebe člověk bral různé atributy masek. Ty masky vždycky něco stvárňovaly. Dneska už nerozumíme kolikrát těm systémům těch pradávných masech, ale vystupovali v nich třeba takzvaní džadi. Potom od středověku byli zváni židi, protože se jenom, není to nic špatného, jenom se vlastně ten středověk vyrovnával s tou starou češtinou. Ale jsou to džadi, nikoliv židi, jsou to džadi, kteří představovali ty duše předků. Ožívající, respektive stvárněné různou maskou, různým kostýmem, které si v době toho masopustního veselí mohly vlastně přes jakousi impersonaci dovolit vstoupit na svět a dávat různé velemoudré a velechytré rady, dělat si legraci z těch svých bližních, připomínat samozřejmě ty nejvyšší entity, ale humornou formou. Nezapomínat na to, že se nesmíme třeba urážet, jo? Že nesmíme být pořád nafrnění, poukazovali třeba na tu naši pýchu, kterou v sobě máme, na to naše šílené ego. A takovýmhle způsobem neustále do někoho šili. A byla to veliká legrace, zvlášť pro ty, kteří v tu chvíli nebyli středem pozornosti téhleté masky. Samozřejmě, až se stali středem pozornosti, tak takhle potom. Ale je to samozřejmě karnevalové vidění světa, které si dovoluje jakoukoliv bláznivost a které si samozřejmě dovoluje také nápravu z té tehdejší společnosti. Někdo něco vyvedl a nemuselo to být malý dítě, mohl to být někdo dospělý a ta karnevalová maska hned k němu přišla a před celým tím kmenem zavolala. Ty jsi se na své ženě dopustil, ha? Inu, pojď před boží soud, pojď. A dali mu tam pár na gatě, že jo, ta žena hnedka věděla, že má zastání. Mohlo to být samozřejmě genderově úplně naopak. Ty jsi žena? Ty jsi svého muža byla, no podívaj se na tebe. A hned to tam našupali taky. Bylo to samozřejmě teatrální, nějakým způsobem pokárání, ale bylo to poukázání na to, že člověk, který žije v tom společenství, není osamocen. Že všichni ostatní také vidí to, že se děje nějaké třeba nějaké nepravosti nebo něco zlého. A právě během toho karnevalu a toho masopustního veselí se v rámci té obce, té společnosti, toho kmene konkrétního, tyhle všechny hříchy a prohřešky nějakým způsobem teatrálně, hravě, velice humorně a samozřejmě pro toho, kdo byl tou příčinou, kdo zrovna byl tou příčinou té velké pozornosti, velice nepříjemně, nějakým způsobem vypranýřovalo a to tak, že každý se chytil potom zároveň za tu svou zodpovědnost a za svoje svědomí, což jsou věci, které pořád k tomu uvažování tehdejšího člověka patří. Tady jenom detail té masky džadu, tak jak se nám dochovala zase z konce 19. století, to už je maska textilní a je to maska zase z Hradecko-Královské oblasti, teď vám přesně neřeknu, ze kterých těch míst, ale třeba si za chviličku ještě vzpomenu. Je to jedna z nejtradičnějších masek, která je zachována právě i v těch zápovědích z 10. století, která je velmi přesně popsána, která vysloveně odpovídá té mase těch džadů, zdravíčko. Tak i z tohohle se věštilo. Já ne, jsou vědma, tak nemůžu, ale třeba příště. No a zároveň chodívaly takové další masky slaměného hřebenáře. Mimochodem právě tady tuhletu masku, respektive celý ten kostým a celou tu postavu, analyzoval jeden z nejvýznamnějších národních obrozenců, a to je Josef Dobrovský, který se zabýval tím, co ta maska vlastně znamená, jaký je její pradávný mytologický atribut. Tak, skočíme do jarního času, protože jsme někde plus minus kolem Hromnic, tak jak je známe, respektive už neznáme, protože je pořádně neslavíme. Je to doba takzvaného Perunova času a ve chvíli, kdy uslyší někdo z vás první bouřku kolem té doby 2. února, tak
tu chvíli vy jste požehnaný, vy jste ten nejpožehnanější člověk z celého vašeho kmene, z celé vaší smečky, protože jste zaznamenal ten důležitý signál, že se blíží jaro. V té době, v tom únoru, také děti počaté jsou potom považovány za děti slunečního jasu, což jsem třeba i já, velmi dobře to vím. Pač jsem narozená v říjnu, to znamená, že uteklo těch 9 měsíců, já jsem hnedka na začátku října. A jsou děti, které dostávají dar zvláštní Perunovy energie. A samozřejmě, že se to týkalo jakéhokoliv z těch svátků. Takže každé to dítě, které je plus minus počaté, to si odpočtěte od svých 9 měsíců, od doby narození, tak si můžete spočítat, co plus minus máte vlastně jako dobrý znak, dobré znamení, které vás může provázet vaším životem, aniž byste to kolikrát věděli. My dneska přečteme ty horoskopy v Blesku, tam se dozvíme, dneska je tvůj šťastný den a zítra se dozvíme to samý, protože to je úplně stejný vzorec znaků, slov, je vedený ne pro vás jako pro váhy, ale je vedený pro bíky, jo? Takže oni se tam s tím třeba vůbec neperou a už to jenom tak jako přeskládávají, když se na to podíváte častěji. Tak, jsme v době února. V únoru, když je dobře, začíná přeci jenom trošku teplejší počasí. Plus minus na začátku března se začínají bahnit ovce, kuřátka, slepičky, všechno se to začíná tak jako pomaličku líhnout, ale samozřejmě musí dát slunce svoji sílu. No a je to doba, která také znázorňuje další z nejstarších ceremoniálů, který máme dochovaný zase z těch záznamů plus minus 9. 10. století a se kterým ta křesťanská víra také nebyla úplně schopná pohnout, a to je ceremoniál vynášení smrti, vynášení mareny nebo také mořeny. Je to panák, který je zhmotněn hned ze všech 4 živlů. Je to sláma, která vzchází ze země. A také dřevo, které vzchází ze země. Je na ní napojená energie ohně, protože ten panák je nesen k vodě, u té vody je zapálen, ale oheň vám bez vzduchu nezahoří. A zároveň je hozen po vodě a tím vlastně z té dané osady odnese sama na sobě tahle ta morena, ten panák, ta loutka, a zase jsem u toho divadelního termínu, odnese veškerou zlou energii. Velice často měla na krku třeba také vyfouklá bílá vajíčka, bílá, protože bílá v rámci ceremoniálu tehdejších znamenala smrt. Takže to je jenom jeden z těch rituálů, který se nám vrací a který je také zachován vlastně do dneška v různých folklorních aktivitách, zejména na Slovácku a na Valašsku žije do dneška, ale všimla jsem si, že různá města a městečka po celých Čechách se k tomuto prastarému rituálu znovu a znovu vrací. V té době se také čistily studánky. V ideálním případě je čistily mladé dívenky, které potom mohly, pokud měly čisté srdce, získat také dar od matky vody. A tu matku vodu většinou chránily takové božské postavy, které my máme zaznamenány už jenom v pohádkách, a to jsou víly. Mezi ty víly také patří ne úplně dobré víly, patří mezi ně rožanice, což jsou ženy, které přišly o život v 6 nedělí, když si sáhly sami sobě na život. Jsou to ty sebevražedné matky, které vlastně díky šíleným hormonálním výkyvům při porodu stáhly sami na sebe ruku. Ale i oni se dostávají do nějakého panteonu těch velmi specifických bytostí, na které se můžete obrátit ve chvíli, kdy žádáte o něco dobrého. A oni tím, že pro vás udělají dobrý skutek, se stanou už opravdu tou čistou vílou. Jednu takovou rožanicu máme zachovanou dokonce v dramatické tvorbě a je to Josef Kajetán Tyl, Strakonický dudák. A když si vzpomenete aspoň trošičku na obsah té hry, tak Švanda Dudák se tam potkává se svou už tehdy dávno mrtvou matkou, která pro něj udělá to, že mu zamete tu cestičku, očaruje Dudy a vlastně celou dobu ho chrání, jsem znásobila slova, a dbá nad ním a sama ví, že v té době, ve chvíli, kdy se vlastně ukáže, že ona svému synovi pomáhala, takže se stane tou zlou zákeřnou čarodějnicí, že propadne do těch nejhlubších pekel tehdejšího vědomí. Takže někde to bylo tak, někde naopak. Hen skočíme na to nejdůležitější, co nám z tradic úplně vymizí za chviličku, byť na Slovácku, na Valašsku a v některých místech se pořád dodržuje. A je to velikonoční slavnost, velikonoční oblievačka a velikonoční pochůzka. Proč oblievačka? Oblievačka se dávala vodou, čistou vodou, jarní vodou. Jarní vodou, která je plná energie. Stejně jako se dávala šlohačka,
která byla udělaná, vlastně ta pomlázka byla udělaná z mladých větviček, z mladých lístků vrby. Všichni navzájem se oblívali vodou. Nebylo to takové to rozdělení na muže a ženy, které ženy by měly sedět doma a čekat, nikoliv. Tehdy se fakt chodilo s putinkama, kde jste koho potkali, toho jste hnedka tou vodou oblili. Bylo to považováno za nejdůležitější část těch jarních rovnodennostních svátků, protože když se vás tkl ten prouteček s tou živou mízou mladého stromu, stejně jako když se vás tkla ta čerstvá mladá voda, měli jste hned na sobě signál toho, že celý váš příští rok bude plný energie, že vy budete vitální a zdraví, že se vás budou držet dobré síly a že všechno zlé z vašeho těla i z vaší duchovní podstaty je v tuto chvíli vymeteno. Takže nic takového, bohužel, už nám to fakt zapadá, tenhle ten starý svátek, už zapadá i ten systém toho, že by chodívalo více dětí i u nás na vesnici, už to není, co to bývalo, byť vlastně dřív za dávných dob opravdu všichni, kdo měli, chodili a s tím magickým proutečkem jenom tak poťapkali po rameni, po těch hýžďách, třeba i po těch stehnách, toť jedno, ale v každém případě jenom tak jemňoučce tím proutečkem požehnali a tím dávali najevo, že vás rádi vidí a že vám tímto dávají pozdrav od Matky přírody. Velmi důležitý svátek, který zmizel nebo začíná mizet a je to velká škoda, protože když by dostal jenom tady tenhle ten kód, tady tuhle tu informaci, dostane hned i důležitou mízu pro to, proč by měl být znovu a znovu opakován každý rok a proč má v sobě tu ceremoniální podstatu. Tak, důležitým svátkem, který je přelomový, je svátek doby takzvaných čarodějnic Filipu Jakubské noci a doby, kdy se stavějí první májky, první máječky. Ty máječky měly vlastně za úkol oslavit tu obec zase mladým stromkem, který poukazuje na jednoduchou symboliku toho, že ta obec je plná energie, plná mladistvé plodnosti. Je to doba, kdy se mladí setkávají a zase, kdo je počat plus minus v téhleté době toho přelomového času mezi 30. dubnem, 1. májem nebo doby kolem 1. máje, tak je požehnán matkou bohyní, matkou zemí, která přichází na svět se svýma rukama rozpřaženýma, plnou náruč v ní mladých jahůdek, borůvek, všeho lesního bohatství i hub samozřejmě. Rozhazuje ty ruce takhle směrem k těm polím, které začínají zlátnout a bohatnout. Teď jste to mohli teď v posledních měsících dvou minimálně vidět, jak na polích potom zraje takové to nádherně světle zelené moře těch klasů, které se hýbou po větru. Nádherný čas, který začíná a je plný energie. S ním také souvisí potom oslavy královniček, oslavy, které souvisí potom s královničkami, jsou i jízdy králů, při kterých nejmladší část generace, která dozrává k tomu hospodářskému životu, která dozrává ke své vlastní zodpovědnosti, se stává jakýmsi zhmotněním obecního blaha, když projíždí celou, anebo prochází celou tou krajinou té obce a obce příslušející, hledá vnitřní čistotu té obce, znázorňuje jakousi krásu toho života, který je teprve před námi a udržuje nejenom zase nějakou prastarou tradici, ale i tu mysl té přírody při životě. Je to pořád ukazování toho, jakým způsobem se člověk o tu přírodu stará, jakým způsobem se o ní zajímá a jakým způsobem ji oslavuje. A jsme u letního slunovratu, při kterém, jak víte, o pár dní později potom následuje svátek svatého Jana, čili dneska už používáme něco takového jako svatojanské slavnosti. Ten letní slunovrat je jednou z nejdůležitějších oslav, která se dneska už také tolika nekoná. Zapalují se vysoké ohně, přes které se očistně skáče. Samozřejmě mladí kluci i mladé holky se předvádějí, kdo vyskočí dál a víš, přes který plamen. To dneska už také vymizelo z těch tradic. Posílali se po vodě věnečky, které měly věštebnou a magickou moc, byly většinou složeny z devatera kvítí. Devatero jako důležitá číselná symbolika znásobení moci, která je velmi významná pro otvírání brány k pokladům. A nemusí to být brány k pokladům typu, že otevře se skála a vy tam najdete zlato. Ten poklad je většinou nějaký dar duše, který je v nás. Jo? Čili velmi často ten slovanský nebo neolitický typ uvažování šel k tomu světu, který je spojen zejména s nějakými ideály a idealistickými představami.
to, co jsme mohli dostat a co jsme si mohli vzít sebou potom na onen svět, je samozřejmě něco úplně jiného, než máme kolem sebe my dneska. A když si vybavíte zase jenom třeba informace o nějakých archeologických nálezech, že se při tom konkrétním korpusu těla nebo při tom torzu těla našel nějaký hrnec nebo se tam našel nějaký meč, nějaká dýka, tak si, jestli si dovedete představit, co by dneska nám museli dát a všechno narvat do toho hrobu, kdybychom to tam všechno chtěli. Já všechny svoje knihy, všechny svoje gramofonové desky, jo, teď jako všechno svoje sportovní vybavení, jo, teď ty šavle a meče mě tam dejte taky a tohle a ten počítač mě tam dejte. Víte, jak by to musel být obrovský hrob, to bylo strašný. Jo. Takže jenom zase ukázka toho, že tady mluvíme o světě, který je nehmotný, který je nehmatatelný a který přesto, že není hmatatelný, nějakým způsobem kolem sebe máme. Ať už mu říkáme víra, náboženství a definujeme to určitým znakem toho náboženství konkrétního, v co věříme, v co ne. Toť otázka, ale vždycky, a je to individuální otázka na každého z vás a na každého z nás a na naše svědomí, ale vždycky je to o tom, že každé to náboženství se snaží jít zase zpátky k nějakým hlubokým kořenům, které máme v nás. A už jenom poslední věc. Tehdejší slovanský člověk věřil v energii přírody i v to, že máme v sobě hlubokou symboliku, která nás s tou přírodou spojuje. Jsme nějaký tělo, jak jsem to říkala na úvod. Jo? Toto je mechanický předmět, který je stvořen člověkem. My jsme nějaké tělo, které nějakým způsobem funguje, velmi složité tělo, když si to představíte, co všechno v nás funguje, že dokonce v sobě máme i nějaký dobrý, někdy i blbý bakterie, že funguje něco takového jako žlučník, slezina a takovéhle věci, že tam v nás něco pulzuje, nějaký život. To je neuvěřitelný dar, který je sestaven samozřejmě na základě toho, že ta příroda nás takovýmhle způsobem obdařila a vyvíjela po mnoha, mnoha statisíciletí. To, že jsme živí, že jsme technologie, která nějakým způsobem funguje, že máme nějaký kloubní aparát, který už i v mém případě začíná trošku chátrat, to je druhá věc. Ale to důležité je, že do nás někdo vlil nějakou božskou podstatu a tu je potřeba rozvíjet. A samozřejmě kráčet v souladu s přírodou. A už jenom ta symbolika. Věřilo se, že člověk je velmi podoben stromu. A že má zachovávat všechny energie takové, jak je zachovává strom. Že si nemá vyčítat nějaká svá plus minus, že se nemá neustále honit za tím, co mu tu energii krade, což jsou velice často myšlenky, potom jsou to velice často emoce. V našem případě bohužel je to i modifikovaná strava, kterou máme dneska velmi často docela slušně chemicky oktanové číslo a spol naditou. Ale že také můžeme uvažovat o tom, jakým způsobem rosteme, jakým způsobem se rozvíjíme. A věřilo se tomu, že člověk nemůže být jenom ten expanzivní, říká se tomu v závorce, to používám, mužská energie, že nemůže růst jenom pořád nahoru a nehledět kolem sebe, protože po 5 metrech by se ten strom v silném větru zlomil, když by byl jenom kmenem. A že potřebuje také košatět kolem sebe. A když košatí, tak těmi lístečky a těmi malými větvičkami vytváří a navazuje vztahy kolem sebe. A to je zase závorka, víceméně ženská energie, jak se říká, ale nemusí to tak být, to je up to gender. A že tím, že se zastaví ten růst do výšky a že začneme košatět a bobtnat do toho prostoru a začneme komunikovat s těmi druhými, i sami se sebou nakonec, to je vždycky to nejdůležitější, začít tu práci tady někde vevnitř, každém z nás, každý sám sobě si, tak můžeme dosáhnout toho, že budeme kvalitou odpovídat síle a energii stromu, který může člověka, který kolem něj prochází, potom zahalit také nejenom sklidňujícím šuměním, může také přijmout něco takového jako život, když slyšíte teďka ráno vždycky ty ptáčky, tak je to něco famózního. Můžete přijmout i to, že můžete být pro ty ostatní stínem ve chvíli, kdy všude praží slunce. A nebo, že si můžete dovolit kvést a dávat dary v nějakých plodů, nějakého ovoce, které si může každý pocestný a každý kolem dojící nějakým způsobem utrhnout. Já vám moc děkuju za vaši pozornost a jestli máte nějaké otázky, tak se prosím ptejte.